No, viděla v SU, přišlo mi, že jako je talent. Pak naspíval duet s tou. S Langerovou naspíval duet. A už je takový jakože známý. Ale předtím říkala i Amy, že jo? To je Amy, to malý je Amy. To je Amy. Teď taky schoď, když tě bude kousat. Udej takhle rukou, jo? Když tě bude kousat. No čo, ještě jsi tak špekatá, to tě nebude ani bolet, když tě kousne. To je Amy. To až na prdeli, ona je posraná, nebo co to tam má?